Dobrý den, vítejte na Smart Money, moje jméno je Jiří Hrma a v dnešním videu se podíváme na obsah balení a dílenské zpracování dvoujádrového telefonu HTC Sensation. Telefon vám dorazí v takovéhle černé krabici, kde se v horní vaničce nachází zařízení samotné, na to se za chvíli podíváme podrobněji. Potom je zde takováhle černá obálka, ve které je dostupné několik příruček a nejrůznějších brožur. Je zde například příručka pro rychlý start, seznam volitelného příslušenství, které si můžete dokoupit a další drobnosti. Ta zajímavější část obsahu balení se nachází ve spod. Je zde konektor klasické cestovní nabíječky s USBčkem. Do něj můžete připojit synchronizační a napájecí USB kabel. Opět na jedné straně klasické USB, na druhé straně micro USB konektor, který se připojuje tady do levého boku telefonu. Obsah balení nám završují klasická stereo sluchátka, jde o pecky. Na jejich těle potom nalezneme takovéhle malé ovládací centrum. Vidíte, že zde jsou multimediální tlačítka pro zahájení přehrávání a přesun mezi skladbami a také tlačítko pro příjem hovoru. Samozřejmě nesmí chybět integrovaný mikrofon, takže sluchátka můžete použít i pro telefonování. K zařízení se potom připojují přes 3,5 mm standardní jack a pokud by vám nevyhovovala, můžete si samozřejmě připojit jakákoliv jiná. Součástí sluchátek jsou potom ještě molitanové návleky pro případ, že by vás v uších tlačila a také je zde takový malý klips pro uchycení za oděv. Takže tolik tedy k obsahu balení. HTC Sensation nemá úplně klasickou konstrukci. To těle telefonu je vloženo v takovéhle vaničce, která je velmi pevná a část je tvořena přímo hliníkem, to znamená, ten telefon je dobře chráněný. Tady ta část, ten prostředek je hliníkový a na ten jsou potom naneseny další dvě plastové části s takovou jemnou povrchovou úpravou, na které se neusazují otisky prstů. Když se ten kryt opravdu pořádně promačkám, tak se neozve jediné vrznutí, to znamená, je opravdu velice pevný. A všimněte si, že vlastně zde jsou vyvedeny potom antény jednotlivých modulů, to znamená telefonní modul, GPS a Wi-Fi. To tělo telefonu se potom vkládá do této vaničky. Všimněte si, že takhle ten telefon vypadá jako docela zajímavý naháč. Tady jsou vidět jednotlivá tlačítka, 3,5 mm výstup. Odkryje se nám fotoaparát, baterka, slot na SIM kartu a slot pro vložení paměťové karty. Ale pojďme si to zařízení popsat takhle v celku. Tak na přední straně nám dominuje opravdu velký displej s úhlopříčkou 4,3 palce a rozlišením QHD, což je 540 na 960 pixelů, takže to zobrazení je velice jemné. Na displeji je potom umístěný telefonní reproduktor, tady je potom přední kamerka pro videohovory, ta má rozlišení VGA a tady je potom proximity senzor a světelné čidlo. Pod displejem se nachází čtveřice senzorových tlačítek, ta jsou typická pro operační systém Android. Jejich stisknutí je doprovázeno jemnou vibrací a ve tmě jsou bíle podsvícena. Displej HTC Sensation je chráněný ochranným sklem Gorilla Glass, to znamená, že by měl vydržet nějaké ty škrábance a trochu hrubší zacházení a pokud se podíváte pořádně, tak všimněte si, že po okrajích je ten displej jemně zahnutý. Možná je to lépe vidět, když sundám opět tu zadní vaničku. Vidíte, že tady je taková mírná prohlubeň, není to tak výrazné jako například u Nexusu S, ale je to docela zajímavý designový nápad. Záda telefonu, jak jsem ji zmínil, jsou tvořena částečně z hliníku, zbytek z plastů. Pak zde je také schovaný hlavní systémový reproduktor, jehož kvalita je velmi dobrá. Potom se zde nachází objektiv 8 megapixelového fotoaparátu a také dvojice přisvětlovacích LED diod. Ve spodní části se kromě tlačítka pro odstranění toho zadního krytu nachází hlavní telefonní mikrofon. Další mikrofon se potom nachází na zadní straně a slouží k filtraci šumu, to znamená, že během hovoru je ta kvalita velmi dobrá a oceníte to i během nahrávání zvukových poznámek. Na levém boku se potom nachází klasické dvojtlačítko pro regulaci hlasitosti, který můžete nastavit vibrace i tichý profil. Na pravém boku se bohužel nenachází vůbec nic a je to škoda. Opět hodila by se sem ale spoušť fotoaparátu, ten je nutné potom tedy používat výhradně přes displej.
No a jsme u horní hrany, tady se nachází tlačítko Power pro vypnutí a zapnutí displeje a také 3,5 mm výstup pro připojení libovolných sluchátek. Pokud to tlačítko Power stisknete déle, objeví se nabídka s možností vypnutí, aktivace letadlového režimu nebo restartu zařízení, i když v případě toho vypnutí nedojde k úplnému vypnutí telefonu, ale pouze k uspání. HTC tuhle funkci označuje jako fast boot a jde vlastně o hibernaci. Pokud byste HTC Sensation chtěli opravdu úplně vypnout, tak je nutné vymout akumulátor. Pokud nyní ten telefon probudím z hibernace, to znamená stisknu tlačítko Power, tak se podívejte, že se objeví logo výrobce a telefon se okamžitě spustí, probudí se z hibernace a můžete jej používat. Takže takové zajímavé zpestření. Co se týče toho celkového dílenského zpracování, tak tady si myslím, že si HTC Sensation zaslouží pochvalu. To slícování jednotlivých dílů je velmi dobré a ten zadní kryt vlastně slouží jako taková skořepina nebo vanička, která chrání to tělo telefonu. Zepředu je potom chráněný displejem s Gorilla Glass sklem, to znamená, také by měl něco vydržet. A i když je ten telefon poměrně velký, tak je zároveň dostatečně odolný pro takovéto běžné používání a myslím si, že by mu nemělo vadit ani nějaký ten nechtěný pád. Takže po stránce dílenského zpracování, kde si tady určitě HTC zaslouží pochvalu a odvedl dobrou práci. Ještě se určitě sluší zmínit hmotnost, ta není úplně standardní, je 148 gramů včetně akumulátoru, to znamená v kapse o něm budete vědět, ale to je zkrátka den za ty rozměry. Na výšku má telefon 126,6 mm, na šířku potom 65,4 mm a tloušťka je 11,37 mm, to znamená zařízení trochu větší, ale to především dělá ten displej s úhlopříčkou 4,3 palce. Tady si ještě můžete srovnat s iPhonem, ten má displej o něco menší, úhlopříčku 3,7 palce, i na tu tloušku je na tom o něco lépe, takže HTC Sensation, dobře zpracovaný telefon s velkým displejem a rozhodně se výrobci to dílenské zpracování povedlo.